Takže dobrý den, vítejte na další přednášce o Sailfish OS. Zhodně stručně je to mobilní operační systém pro založený na Linuxových technologiích, pro primárně mobilní zařízení v tuto chvíli. To znamená v zásadě mobilní telefony moderního typu. A i letos mám přednášku na toto téma. Loni to dost možná vypadalo na poslední přednášku na toto téma, ale nakonec to, no, nebudeme předcházet, tak o čem jsme se bavili loni? Firma, která stojí za projektem Sailfish OS, tu chvíli byla v procesu soudem řízené restrukturalizace. Důvodem byly prohrávky vůči věřitelům, což vycházelo v zásadě z bývalých investorů z Ruska, kteří už v tu dobu nebyli úplně vhodnými investory a bylo potřeba s ním něco udělat. A ve chvíli, kdy jsem přepravoval loňskou přednášku, tak toto všechno probíhalo a nebylo jasné, jak to dopadne. A nebyla to první krize, kterou tato firma procházela a bylo uvěřitelné, že to třeba už dopadne koncem. A jak to teda dopadlo? Dopadlo to dobře. Jolas úspěšně zkrachovala až v květnu 2024. A nevím, jak funguje finský právní systém, ale v tomto případě z mého pohledu zafungoval dobře, jelikož Jola přestala existovat a byla nahrazena firmou s zvláštním názvem Joli Boys. A ve výsledku převzal aktivity firmy původní management, už bez problematických investorů, a jede se dál, podle všeho. Budu dále zmiňovat Jola, když půjdete na stránky Jola, Sailfish OS, občas tam vidíte nový název, zastřešující asi firmy, legální entity, něčeho takového, ale používá se to dál. Bylo to určitě nějaké velmi zajímavé legální manévrování a Jola stále existuje, takže 11. rok, jde se dál. O čem budu mluvit, co Jola stihla všechno udělat, rozjet a zařídit za rok od minulé přednášky, budu mluvit o akci s názvem Sailathon, která se konala v České republice, k podivu. Budu mluvit o novém zařízení Jola C2. Budu mluvit o tom, jak se změnil přístup k, dá se říct, financování, licencování Sailfish OS oproti minulosti. Budu mluvit o nové přelomové verzi Sailfish OS 5.0 a o tom taky, na čem vlastně Sailfish OS je možné v roce 2024 provozovat, jaké zařízení moderního typu jsou k dispozici. Krátce zmíním i hlavní technologii, na které je od svých počátků Sailfish OS založeno, co se týče grafického rozhraní, a to je grafická knihovna Qt a její dostupné verze. Musím zmínit AI, protože je rok 2024. A o čem dál už mluvit nebudu, ale potřeboval jsem to někam umístit, tak je překvapivý úspěch v oblasti automotiv. Jak jsem zmiňoval už v minulém roce, měli to v zásadě jako noticku na svých stránkách, ale podle všeho se jim podařilo nějak prosadit do automobilového průmyslu. A podle všeho Mercedes E-Class, což je zřejmě nějaký typ Mercedesu, používá jejich technologii pro emulaci androidových aplikací nad Linuxovým prostředím, takže asi nějaký infotainment. Příliš moc jsem toho k tomu nenašel, takže tohle se stalo. Můžete mít software od Joli ve svém telefonu, ale i ve svém autě, anebo v obojím. Takže první záležitost kolem nové Joli pod starým i novým názvem, tak je akce Sailathon. Proběhlo to ani ne před měsícem v Praze ve spolupráci podle všeho s lidmi z ČVUT a jednalo se o komunitní akci, kdy se sešli lidé jednak z Joli, tak i z komunity
aplikačních vývojářů z komunity lidí přispívajících do části systému Selfish OS. A 3 dny se hackovalo na fixování bugů, rozšiřování funkcionality aplikací. Nechce jsem se přímo nezúčastnil, ale to jsem byl schopen načíst nebo ptát se lidí, kteří tam byli, tak bylo i představeno právě zařízení OLA C2, o tom budu mluvit později. A obecně takovéto akce se konaly ještě v dobách Nokia, to jsem předtím nezmínil, ale vlastně firma Jola původně vzešla z vývojářského týmu v společnosti Nokia, který pracoval na projektech MIMO, potom na projektu MIGO. A po velkých změnách v Nokia, která ukončila vývoj svých vlastních operačních systémů, se tento tým osamostatnil ve formě společnosti Jola a vývoj MIMO, MIGA a navázaných projektů přemorfoval do současnosti existujícího Selfish OS. Tak i v té době probíhaly takovéto akce, poté i v osamostatněné Jole. Takže z mého pohledu je určitě dobré takovouto akci vidět, která je jako oficiální, ne jenom nějaká komunitní setkání, která přesto stále probíhala třeba na FOSDEMu. A jsem zvědavý, jak to bude pokračovat dál, jestli z toho bude nějaká opakující se akce na stejném místě, nebo jestli vzniknou nějaká další regionální podobná setkání. A dalším z bodů je zařízení OLA C2. Jsem zvědavý, kolik dalších takovýchto zařízení budeme mít, protože bychom potom mohli mít OLA C4. Primárně je to teda druhá generace, co je pravděpodobně komunita, protože už takové to jedno komunitní zařízení existovalo, byla to Jola C, původně z roku 2016. A proto C2 je to další zařízení, to znamená po 8 letech. Je to podobná záležitost jako původní Jola, kdy se jednalo o nějaký referenční hardware. V tuto chvíli vlastně je to rebrandované, přizpůsobené zařízení, které jinak se dá koupit pravděpodobně s Androidem. Jedná se o spolupráci s firmou Reader, která podle všeho je asi turecká firma, co jsem byl schopen zjistit. Jedná se v zásadě o oficiálně podporovaný Selfish OS telefon, který vychází z Reader S19 Max Pro S. Nedá se k tomu moc zjistit, je to pravděpodobně nějaký regionálně distribuovaný telefon. Je to v tuto chvíli 1000 kusů, které se podařilo vyprodat. A je to do určité míry návrat k něčemu, co Jola opustila, a to byl vlastní nebo přímo distribuovaný hardware. Prvotní zařízení ze Selfish OS byl telefon, který se jmenoval Jola. Jola 1 se tomu potom říkalo. Poté vlastně byla ta Jola C, byl Jola tablet, ale od tak roku 2014, řekněme, Jola přešla na model korporátního Selfish OS a oficiálně podporovaných zařízení třetích stran. K tomu se ještě dostanu, ale v zásadě se jednalo o oficiální podporu na zařízeních ze série Xperia od společnosti Sony. Tady je vlastně Jola po osvobození se od možná příliš konzervativních investorů nebo od plánů, které nakonec úplně nevyšly, se vlastně vrací v tomto ohledu ke kořenům, k něčemu, co už dříve dělala. Teď to zkouší znova, minimálně pokud se týká o tu objednávku komunitních zařízení, 1000 kusů se prodalo relativně rychle, takže uvidíme, jak to půjde dál. Zařízení jsou v tuto chvíli již v distribuci, oproti předchozím zařízením pamatuju si dost velké průtahy, jak u první Joli, tak i u Jolice, i u Jola tabletu z různých důvodů. Tady se zdá, že se harmonogram daří relativně splnit, až na to, že se jim nepodařilo mi poslat zařízení do OpenAltu. Je v tranzitu, je někde v Litvě nebo v Lotyšsku. Bylo vidět, jak to prostě jde z té Skandinávie postupně naším směrem, ale nestihlo se to. 100% to přijde prostě v pondělí ráno v 9 a hnedka po OpenAltu jsem o tom přesvědčen. Jak to vypadá hardwareově? Střední třída, řekněme něco takového. Co by tady se dalo tak zmínit jako něco zajímavého? Rozlišení displeje na dnešní dobu, co se týče DPI, trošku horší.
Co se týče SOCu, co se týče RAM, uložiště, nic až tak zajímavého, má microSD kartu, to bohužel se stává nový headphone jack. High-end Androidí zařízení je tam populární v tuto chvíli SD karty nemít a je populární, aby lidé si zaplatili víc za storage. Tady to naštěstí ještě nemáme. Co je trochu zvláštní, opět je to zařízení, které prodáváme jako nové v roce 2024, je absence 5G. Na stránkách uvedeno 4,5G, tak aspoň něco. Takže v zásadě asi tam bude nějaké LTE. 5G tam není. Uvidíme, až ty zařízení reálně přijdou. Jestli je to dané tím, že hardware tohoto zařízení toto reálně neumožňuje, nebo se jedná o prvotní problémy s adaptací operačního systému. To se ukáže. Vzhledem k tomu, že tam je i třeba poměr o něco starší verze Bluetooth, není tam podpora Wi-Fi 6, je možné, že to je dané hardwarem nižší cenové kategorie, kdo ví. Oproti tomu kamera například minimálně na papíře vychází o trochu lépe než na současně podporovaných zařízeních z Xperia. Máme tu headphone jack, opět je potřeba bohužel zmínit. A podle všeho je možné do zařízení dát až dvě nanosim karty při zachování microSD slotu. Mám podezření, jestli si to dobře pamatuji, že v Xperiích při instalaci microSD karty již není možné nainstalovat dvě SIM karty ve stejnou dobu. Toto je ILA C2, jak už jsem zmínil, zařízení jsem si přiobjednal. Doufal jsem, že dorazí do OpenAuto, abych vám jej mohl ukázat. Bohužel to nevyšlo. Dalším tématem je Selfish OS přeplatné. Selfish OS je mobilní operační systém založený na technologii Qt, na Linuxových technologiích, používá glibc, systemd, RPM balíky, dbus. Co se týče licencování, není bohužel plně otevřený, většina middlewareu je plně otevřená, komunita přispívá do jeho vývoje. Části UI, některé defaultní aplikace stále zatím otevřené nejsou. Do přednášky jsem to přímo nezahrnul, ale jsem zvědavý, jestli dojde ke změnám i v tomto přístupu k těmto věcem, který minimálně dle názoru komunity, o kterém jsem obeznámen, asi nikdy k ničemu až tak pro firmu nepřispěl, přitom blokoval možnost přispívání právě do těchto uzavřených aplikací. Každopádně v tuto chvíli předplatné licencování Selfish OS fungovalo na principu, uživatel si koupí zařízení Xperia, které je z podporované řady, pořídí si jednorázově licenci na Selfish OS, provede sám instalaci na zařízení podle poskytnutých pokynů a poté dostává aktualizace systému bez dalších plateb. S tím, že zatím v porovnání například s tím, jak probíhá podpora systému na platformě Android, ILA udržovala updaty pro zařízení, které i ty původní zařízení, které přímo prodávali, tak pro podporované Xperie výrazně déle, než tato zařízení by měla pravděpodobně podporu u Androidu. A například ty Xperie doteďka dodávali updaty pro Xperia X, která je z roku 2015-16. Dokonce i původní ILA 1 skončily aktualizace asi rok nebo dva dozadu. V jejich případě teda se jedná o to, že oni aktualizují kernel, aktualizují knihovny. Už třeba nenutně aktualizují plně na starších zařízeních podporu pro Androidi aplikace na nejnovější Android API level, ale bezpečnostní aktualizace systém dostává. A co se teďka mění? Teď se to mění, ale není to nový nápad. Změna spočívá v tom, že od zařízení ILA C2 a podle všeho i od nejnověji podporovaných zařízení ze série Xperia začnou uživatelé platit měsíční předplatné. A to se zdá, že by mělo být kolem 5 eur za měsíc. Původně ta licence stála asi nějakých 50 eur. A byla jednorázová, furt. Já si, na rozdíl od hodně jiných služeb, kde si myslím, že předplatné možná není úplně
ta nejlepší varianta. Tady to schvaluji a jak už jsem zmínil dřív, kdysi 5-6 let dozadu to už může být, proběhlo hlasování v komunitě iniciované společností Jola právě v začátcích podpory Xperii ohledně toho, jak by chtěli lidé, kteří mají v plánu si toto zařízení pořídit nebo si již pořídili, řešit platbu za Sailfish OS licenci. A jedna z možností bylo subscription, druhá možnost byla jednorázová platba. V tu chvíli tehdy vyhrála jednorázová platba. I tehdy jsem hlasoval již pro předplatné. Důvod mám ten, že si myslím, že to je jedna z možností, jak rozbít začarovaný kruh plánovaného zastarávání u mobilního hardware, který je dle mého názoru primárně dán tím, že výrobce zařízení je zároveň tím, kdo aktualizuje a udržuje operační systém a je tím ve střetu zájmu sám se sebou. Výrobce zařízení dostane většinu peněz z toho, když to zařízení tomu zákazníkovi prodá a potom aktualizace softwaru je v zásadě akorát náklad, který musí hradit a pokud ho zanedbá nebo přestane dělat, je větší šance, že si uživatel koupí nový telefon, který má aktuální systém. Jsou různé tlaky z hlediska třeba bankovního softwaru a jiných aplikací, které ukončují podporu starších verzí Androidu, konkrétně v případě Androidu. A vzniká celkem pěkný v uvozovkách tlak na uživatele, aby si koupil nový telefon. Nemusí si nutně koupit telefon té stejné značky, ale nějaký telefon si koupí. Hardware může být stále plně funkční, ale už nedostane aktualizace. Neříkám, že toto je to, co rozbije tento kruh, ale říkám si, že když uživatelé budou mít telefon a budou platit subscription za operační systém, tak ta entita, která bude udržovat ten operační systém, má důvod to dělat a není to ta stejná entita, která má důvod uživatel dokopat k tomu, aby si koupil co nejdříve nejnovější další mobil. Uvidíme, jestli to bude fungovat, jestli z toho bude mít společnost Jola dostatek peněz, aby se to vyplatilo, ale myslím si, že je dobré s tím něco udělat, protože množství elektroodpadu, který takto vzniká, množství zařízení, které jsou plně funkční, akorát již je výrobce prostě nepodporuje, tak je obrovské a byl bych rád, kdyby se s tím něco dělalo. Jsou samozřejmě další projekty typu Postmarket OS a další, kteří se snaží původní firmware nahradit něčím dalším. Tady se to spojuje s nějakou finanční incentivou, tak jsem zvědavý, jak to bude do budoucna fungovat. Přelomový Sailfish OS 5, podle všeho hlavní přelomovou funkcí je možnost otočení do landscapeu. A upgrade Firefoxu. A to už je trošku náročnější paradoxně. Pokud to správně říkám, je to hlavně kvůli tomu, že Firefox ve výchozím stavu neposkytuje API pro embedding. Zatímco například WebKit toto poskytuje, často používá jako embedded web engine. U Firefoxu, pokud jim stabilní API není, a vzhledem k tomu, že Sailfish OS poněkud netradičně používá Firefox jako jádro pro svůj privární webview, tak v zásadě pokaždé, když je potřeba aktualizovat jádro tohoto webview, jedná se o relativně náročnou operaci, kdy v zásadě patch set, který umožňuje embedování Gecka jádra Firefoxu pro Sailfish OS webview, je potřeba složitě rebaseovat a proto to trvá. Oproti tomu, pokud trochu víte, jaká je situace kolem bezpečnosti, kolem aktuálnosti WebKitu a dalších embedded engineů, případně závislostí Qt Web Engine a dalších věcí, i tam by to nebylo moc lepší, takže je to náročná záležitost, kterou pomáhá komunita v tomto případě. Takže hlavní highlight je pro Sailfish OS 5. Na první pohled nevypadají až tak zajímavě, ale buďme rádi za to, že Sailfish OS pokračuje dál. Na tom telefonu někde v té Litvě, v tom kamionu to asi je. A zatím jsou nějaká předběžná vydání, seznamy změn. Pravděpodobně se opravdu jedná o hlavně ty změny UI, novější Firefox, jádro,
které je používáno prohlížečem, je používáno mailovým klientem, veškerými webview všude v systému, captive portály a takovéto věci. To je relativně důležitá věc. A předpokládá se, je tady určitý precedent, už v minulosti se stalo, že nová major verze nebo nová verze Surface OS nejdříve byla vydána na nově podporovaném nebo nově vydaném zařízení a až později vlastně byla vydána i pro zařízení ostatní. Přejdeme na další téma. Už jsem to nakousl několikrát. Když pomineme Jola C2 od dob Jola tabletu v roce 2013, 14, 15, cirka většina uživatelů, kteří nepoužívají komunitní Surface OS, kde jednotlivé porty pro jednotlivá zařízení provádí členové komunity a jsou pak i zodpovědní právě pro, za jejich aktuálnost a over-the-air updaty, dá se to udělat, je to relativně náročné, tak oficiální podpora fungovala pro zařízení se série Xperia od společnosti Sony. Je trochu vidět, že nová v uvozovkách Jola trochu dohání, protože je vidět, že ty soudní záležitosti, snaha vytěsnit investory, jim se bral nějaký čas, takže vlastně ty telefony, které oni v tuto chvíli tu podporu pro ně přidávají, už vyšly v letech 2022, 2023. Teďka oni vlastně přidávají pro tuto sérii podporu. Já používám jako můj primární telefon Xperia 10.3 a teďka tady poskytuje internet pro Open Hardware stánek, takže vám ho tady neukážu. Ale je to vlastně další telefony z této série, které se až překvapivě málo liší. Tady v tabulce si můžete všimnout nějaký změn. Když tam nějaké lomítko, tak vlastně vlevo máte tu čtyřku, vpravo máte tu pětku. Pokud tam to lomítko není, tak je to v zásadě stejné. Ve výsledku v tuto chvíli není moc rozdíl. Pokud jste schopni někde sehnat Xperia 10.3, 4, 5, vemte tu, co vám přijde nejvýhodnější. Rozdíl jsou opravdu minimální. A vidíme tu určitý trend. Stále je možné používat microSD kartu, stále je k dispozici headphone jack. A co se týče porovnání právě se zařízením Jola C2, hlavní výhoda Jola C2 je přidám telefon ze Surface OS a nemusíte Surface OS instalovat. Další možnosti jsou, je tam Surface OS 5.0, pokud fakt toužíte po Surface OS 5.0, v tuto chvíli je to jediná možnost a nejrychlejší možnost. Ale jinak opravdu není moc velký rozdíl. Opět záleží pravděpodobně na dostupnosti a na osobních preferencích, jak se vám líbí faktor zařízení. Podporované Xperie jsou relativně dlouhé a tenké. Jola C2 je podle všeho více čtverec. Co se týče QT6, už jsem zmiňoval kompletní UI, Surface OS, launcher, domácí obrazovka, výchozí aplikace, všechno je napsáno pomocí knihovny QT. V tuto chvíli je to QT 5.6, 7 let stará verze. Hlavním problémem byla licence, licenční změny v QT a jejich buď nepochopení nebo neoprávněná blokace ze strany investorů, kteří se velmi báli toho, že GPL verze 3, pod kterou jsou novější verze QT k dispozici, by nějakým způsobem ohrozila jejich obchodní aktivity. A z toho důvodu se v zásadě verze knihovny QT zasekla na této v tuto chvíli již prastaré verzi. Od té doby už vyšla QT 6 a mnoho jejich aktualizací. Toto způsobuje řadu problémů z hlediska toho, že samozřejmě chybí novější funkce, které byly přidány v nové verzi knihovny Qt. Dalším problémem je nekompatibilita. Ve výsledku se stává z platforma s vlastním toolkitem, protože začíná být pravděpodobně delší dobu nemožné napsat multiplatformní aplikaci, která by fungovala bez velmi velkých změn
na moderních Linuxových distribucích, na dalších mobilních Linuxových platformách a zároveň na Selfish OS takto starou verzi Qt. Podle všeho, podle dostupných informací, tento deadlock by již měl být vyřešen. Už je možné začít vytvářet aplikace z Qt 6 pomocí komunitního repozitáře, kde je moderní Qt 6 k dispozici. A dá se předpokládat, že i systém samotný časem přemigruje na novou verzi. Trvalo to hodně dlouho, snad už k tomu konečně dojde. Nenašel jsem žádná zatím data pro migraci systému, pro oficiální podporu, ale směřuje to tím směrem. Dostáváme se k AI, povinné téma přednášky pro rok 2024, povinné téma pro firmy v roce 2024. Mimo automotiv, mimo Jola C2, Jola vydala i tohle. Je to krabice s AI, na které je napsáno Jola a stojí 699 eur, či 489, což je na AI poměry až příliš levné. Co v tom je a co to dělá? Původně, pokud vím, co jsem se bavil s účastníky Sailatonu v Praze, mělo dojít k prezentaci i Jola krabice. Nakonec byla prezentována jenom Jola C2. Ale podle dostupných informací jedná se o AI v krabici, kdy uživatelská data, která jsou určena pro nakrmení language modelu v krabici, neopustí krabici a krabice poskytuje očekávané služby založené na tom language modelu. Co se týče hardwaru, vypadá to jako dost high-end mobil, tablet, mobil-like zařízení, které má relativně výkonný ARMový procesor, má 16 GB RAM, storage, kterou byste čekali na nějakém výkonném tabletu nebo nějakém podobně vycházejícím zařízení, a k tomu má nějaký AI chip. Co se týče softwaru, je zmíněno relativně stručně, že o software se stará firma Venho.ai. Pravděpodobně na první pohled to působí jako nějaká skandinávská firma, takže aspoň je to snad něco evropsky založeného, ale příliš mnoho dalšího jsem o softwaru nenašel. Dalo by se předpokládat, že na AI krabici poběží Selfish OS a pokud bude dodržen slib o kompletním lokálním zpracování dat, může to být zajímavá možnost, ale zatím jsem nenašel dost informací o tom, jak moc je daná technologie otevřená. Pokud prokazatelně krabice nekomunikuje a tolik s okolím, že by líkovala osobní data, mohlo by to fungovat i s neotevřeným softwarem, ale byl bych osobně raději, kdyby i daný software byl plně otevřený, auditovatelný a tak dále. Uvidíme, co se z toho vyvine. Může se stát podobný problém, kdy privátní či bezpečnější zařízení narazí na zeď toho, kdy alternativa brutálně zneužívá osobní údaje, ale je zadarmo, či je levná. Takže uvidíme, jak to bude. Zatím nemáme moc informací. Zatím to zdá se být ještě pořád v začátcích. Uvidíme třeba za rok. Toto jsou mé dojmy zatím z nové Joly. Vidím konečně, a to jsem za to velmi rád, větší důraz na komunitu. Obecně, než se Jole podařilo zbavit svých problematičtějších investorů, často se zdálo, že z velké části stále původní tým z Nokia by rád se věnoval komunitním věcem, ale bylo vždy potřeba preferovat zájmy investorů, věnovat se různým korporátním záležitostem, aby udrželi firmu nad vodou a na komunitu prostě nebyl čas. Nebyl čas řešit různé dlouhodobější technické problémy, kdy ani nebylo možné třeba pomoct komunitě, pomoct Jole, kdy bylo sotva čas na to udržet zájmy zákazníků, udržet Selfish v chodu a bezpečný. A už se s tím nedalo dělat nic moc dál.
Tady se mi zdá, že vidím posun a doufám, že to tímto směrem bude pokračovat i dál. Někde se dá hledat i určitý návrat ke kořenům, což je vlastní zařízení. To už asi nikdo neočekával ani z komunity. Na druhou stranu objevilo se množství různých lokálních výrobců, rebrandovačů, různých v ozovkách bezpečných telefonů s vlastní verzí Androidu, takže možná i čas uzrál na zase víc custom zařízení, kde to nemusí být zase nějaký fork Androidu s nějakými drobnostmi, ale může to být Selfish OS. Dále z hlediska lidí, kteří používají Selfish OS, jako jsem já a další lidé, a velmi oceňují to, že se jede dál, že vychází aktualizace. Za minulý rok vyšla aktualizace pro Selfish 4.5, vyšlo Selfish 4.6. Snad se brzo dočkáme i Selfish 5.0 na všech zařízeních a vývoje dál. Důležitá je taky podpora nových zařízení Xperia. Nejhorší, co se může stát mobilnímu operačnímu systému, je, když již není možné sehnat hardware nebo původní hardware. Bylo období, kdy už se rozpadaly postupně N900, kde přestávaly pořádně fungovat N9 ještě od Nokia, a Jola ještě nevydala žádné zařízení. A nebylo vůbec jasné, kam se člověk, který třeba vyvíjí software pro tyto platformy nebo je členem komunity, vlastně bude moci uchýlit, jestli všechno převálcuje v tu dobu Android a iOS, či zda se podaří vytvořit nějakou dennodenně použitelnou alternativu. Nakonec to dopadlo se Selfish OS. V poslední době vidíme i naštěstí další distribuce, či Shelly optimalizované pro mobilní zařízení pro běžné Linuxové distribuce, máme PinePhone, ale pro určité období zařízení se Selfishem byly celkem dobrou překlenovací volbou. Takže pro životnost tohoto systému je velmi důležité mít zařízení, které se dá běžně koupit, na které se tento systém dá nainstalovat, či přijde již nainstalovaný. Takže z hlediska Jola C2, z hlediska Xperia je velmi, velmi dobré sledovat, že tato možnost je tudy stále dále k dispozici. Pak jsou tu některé relativně možná riskantní, možná méně konvenční možnosti, do kterých se Jola pustila, a to je Selfish OS předplatné a AI. Ale to bylo potřeba, to jinak nešlo letos. A to je ode mě všechno. Děkuji za pozornost přednášce a máme určitě prostor na dotazy, pokud nějaké jsou. Nějaké jsou? Já jsem se chtěl zeptat, co se stane, když přestanu platit to předplatné, jestli to jako už nějak se ví, nebo ještě ne. Pokud to jsem byl schopen dohledat a praxe ukáže, přibližně za rok, protože to jsem v přednášce zatím nezmínil, ze zařízení Jola C2 je v ceně první rok aktualizací, ale podle dostupných údajů to zařízení nepřestane fungovat, nevyskočí tam obrazovečka, zaplať, abys mohl volat. Není možné zařízení dále aktualizovat. Není to ideální z hlediska bezpečnosti, je to pochopitelné z hlediska toho, že aktualizace, bezpečnostní aktualizace, backporty, testování bezpečnostních aktualizací něco stojí a někdo to musí dělat. A toto je způsob, jak tyto lidi zaplatit a udržet zařízení v chodu na potenciálně mnoho let. Zařízení by mělo dále fungovat, akorát se v zásadě zasekne na té poslední verzi, která byla k dispozici. Já mám trochu související dotaz s tímto. Co se týká té podpory, tak tam bývá obvykle limit, jak dlouho podporuje výrobce toho socu ovladače pro Linux, protože to je většinou nějaký binární blob a má podporu jenom určitou dobu, takže jenom několik let, takže tímto to asi pravděpodobně bude limitovaný, nebo u toho Unisosu
to bude nějak prodloužený ta podpora, nebo má nějakou dohodu o další podpoře? To je velmi dobrá otázka. A tady vlastně potřeba hodně stručně zmínit, jaká je architektura ovladačů pro Selfish OS. Jak už jsem zmínil, Selfish OS je běžná Linuxová distribuce s GDPC jako knihovnou pro C-čko, binární interfejsy, řekněme. Zmiňuji to z toho důvodu, že Android používá jinou knihovnu pro C-čko, používá knihovnu Bionic. A drivery skompilované pro Bionic nejsou binárně kompatibilní s drivery s kernelem, s user spacem pro glibc. Ale to nevadí. Pro Sailfish a vznik Sailfish umožnila knihovny Libhybris, kterou vytvořil jeden ze zakladajících inženýrů firmy Yola, která umožňuje používat drivery zbuilděné pro Android z glibc distribuce. A díky Libhybris se dá Sailfish relativně rychle rozjet na většině původně androidího hardwareu. A má to výhody i nevýhody, ale co se týče právě, jak jste zmiňoval, problém s aktualizací. To je velký problém. Drivery nejsou upstream, drivery jsou binární bloby. Jsou to binární bloby pro Android. Dokud jsou aspoň ty aktualizované bloby, tak ty je možné použít. Zařízení z Xperia byly vybrány hlavně z toho důvodu, že existuje Sony Open Device program, kde dochází k aktualizaci BSP, Board Support Packages, které mají v sobě právě tady tyhle bloby. Jak teda Yola řeší aktualizace? Yola řeší aktualizace na dvou úrovních. Sailfish OS jako Linuxový operační systém. Tady oni mají kernel, který má v sobě zapnuté androidí subsystémy, ale je to kernel, který oni sami kompilují, pečují, jsou schopni pořešit bezpečnostní aktualizace na úrovni kernelu, jsou schopni pořešit ty bloby, pokud jsou schopni domluvit s výrobcem třeba opravu v driverech, výrobce dodá nový blob, Libhybris použije nový blob z glibc distribuce. Druhá věc, která je na tomto je závislá právě na těch blobech, na těch aktualizacích toho BSPčka od toho výrobce toho hardwareu, je Androidí emulace. Proto si můžete všimnout, že některá Sailfish zařízení jsou stále podporovaná, dostávají aktualizace bezpečnostních chyb v kernelu, v těch věcech, ke kterým oni mají zdrojáky, které oni jsou schopni opečovat, ale mají starší verzi, maximální verzi Androidího API, které jsou schopni podporovat pro Androidí aplikace, která je zamknutá na té verzi kernelu, na té verzi těch blobů, kterou oni používají. K tomu se dostanu, oni používají tu verzi kernelu, která podporuje ty bloby. Oni mají kolikrát i celkem starý kernel, který musí sami podporovat, protože ty bloby i přes ten Libhybris jsou zdrátované víceméně s tou danou verzí toho kernelu a s tím oni nejsou v tuto chvíli moc schopni udělat. Takže pokud ve chvíli, kdy výrobce blobů pro hardware přestane ty bloby aktualizovat, nebudou schopni další chyby v driverech opravit, ale budou schopni opravit chyby ve zbytku kernelu, v middlewareu, v user spaceu, v QTčkách, ale už třeba bude zaseknuté na nějakém Androidu 13, pokud bloby, které by odpovídaly Androidu víc, zůstane to na té 13. Tak to funguje. Já se ještě vrátím k tomu předplatnému. To teda ještě v tuhle chvíli neběží a týká se toho Sailfish OS 5, který přijde na TC2. Je to tak? Ano. Rozumím tomu, jo. Dá se říct, že to je věc takhle. Slíbili, nebo z dostupných informací bylo slíbeno, že lidé, kteří mají v tuto chvíli Sailfish X, kteří si koupili za těch, myslím, 50 eur tu jednorázovou licenci pro předchozí zařízení z řady Xperia, tak nebudou muset začít platit předplatné. Lidé, kteří si pořídí Yola C2, mají rok předplatného v ceně a potom by měli platit těch 5 eur za měsíc. A předpokládá se, že u Xperia 4 a 5
bude předplatné fungovat od začátku. Já teď nevím, jestli mám strašně oslavovat, nebo jestli budu zklamaný. Ta Jola C2 teda má nějaký bloby, nebo nemá? Obávám se, že to je bohužel všechno při starém, že to je Androidi zařízení, jo. Bloby, libhybris. Děkuju. Ano, není čas zatím na oslavy v tomto ohledu. Ale třeba na PinePhoneu a na dalších zařízeních, tam by to mělo, doufám, běžet nativně. Myslím si, že to jsou všechny dotazy, takže děkuji za pozornost a trochu štěstí znovu za rok. Naschledanou. Děkujeme.